Co skrov? Jdem se pomodlit. Co je to ještě? Smrdí ta maska jak svině. Co? Že ta maska smrdí jak svině. Tak jako 2 měsíce neprana. Já nevím, jestli to můžu prát víc. Tomu je to hlavně, aby ti nemrzlo to obličej. Flašky ne, co tu tady průběh na zemi, nebo spíš se by tu měli bejt, vole. Ty jsi tím doháješ. Ty jsi tě vokal. Kde? Koukejte na Growth Girls! Já tam stejně asi nebudu dělat hlasy, ale jo, někde tam nechám hlas. Tu jo. Já si řekl to jméno, ok. Není problém. A jsou tam dva proto? Ani ne, jenom jak jsme ještě, já jsem to chtěla dát. Já jsem to otestoval, mají dobrý plot. To není sprzněná nevěsta, ta sprzní všechno. A to mě prdělí. Já takhle je ta moderní doba. Ty novodobí, jo. To je doba internetu. Jo, to je zvěrstvo. No zdar, Michala má narozeniny. My chceme jen to neskrediný. Hopi na lapanáky veliký. Zdraví. Ty vole, a mě něco upadlo. A ty žák momentu. Harmoniky. A máme tady občerstvovací stanici. A máme tady příšer. Ale my bychom příští rok mohli udělat spíš nějakou etapu, nějaký etapový závod.